Čert se bojí. Tady je čert, já jsem hodná. Kuřák. Já vím všecko. Počkej. Jo. To je maska. Je to maska. Já se přece vůbec nebojím. Jsem se nebála nikdy, protože jsem hodná. Ahoj. Ahoj. Tak to jdu dom. Bylo mi to pořádně pozdravit. Ještě jednou. Děti a rodiče, milé děti a milí rodiče, my jsme přišli, abychom si s váma zahráli různé hry. Jo, a aby jsme spolu taky to jsem zapomněla. No, zcela ty. Aby jsme spolu, jak se tak dělá, tak a tak. Jo, zatleskáme! Jo. Ale protože se s cizíma lidmama nehraje ani netancuje. To nesmíte ani s čertama cizejma nikam nechodit. Tak jsme si řekli, že se vám představíme a vy se představíte nám. My začneme, jo? Ahoj, já jsem Tom. Ahoj, neřeknu. Ahoj, já jsem... Ještě jednou. Je-li to? Ahoj, já jsem Káťa. Tak a teďka se nám představíte vy, ale protože vás je hodně, tak až řekneme 1, 2, 3, tak všichni zavoláte svoje jméno, jo? Až řekneme teď jako prostě, tak vy všichni musíte nahlas říct vaše jméno. Ne, až to jo? Jo. Na zahradě kopec roste, koukám na to já i hosté. Koukejte pořád. A ten kopec sama Veliký kopec, výborně. co si mi to připomíná. Ale jdeme! Náhle něco leze z míry, Výborně. je to krtek divnoidý. Svoje kousky vystrkuje, Pořádně, kousky. ze své práce se raduje. A radujeme se. A rychlej! Na zahradě Tak Jo, jo. tak to je. Tak jo, ramenama, správně Saši. Tak jdem na to? když si Tak pojď s námi hrát. Ples, Já teď ňuf. Výborně. Tak pojď si s námi hrát. Hello, I'm a Whitney, and this is my favorite song. Thank you. Ano, říká, že na to zpívá svůj song, její song, já jsem z toho celá taková...
Neděláš. Ty už máš vyššala. Michael, jsi dobrého jsme na počkej. Co ráda dělá? Nejde. Tak, Michael, je promiň, ale vůbec to nevadí. Tady máš slova. Dostává modrost a modrost. Showman, že jo, já to vidím. To bude showman. Co rád dělá? Marta je rád na světě, že jo? To je správně.
Paní asistentko.